tak se mi zdá, že za to Salieri konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořelku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořalky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeftů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodona šéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojený. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostní podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morelo přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morelo se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Dobrou chuť. Schlastala se do němoty a o to. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Mám železo. Pepe mu na oběd. White people happy. Tak jedem. Co to máš za Karl? Tak jak jdou kšefty, Tome. Vždyť víte, jak to je. Asi bych mu to neměl namozit, co? Ano, to vím. Procházím záznamy den co den, ale od té jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo přistrkal nos. Jestli mu to nabourám, tak mě zabije. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na macou plázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. O! O, vem, co jde má. Vím, ne? Pepe! Vole! Odkro to. Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých plánů. Rozhodně si líp popovídám. To vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já, Sam a Pauli? Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, to mi povídej. Však to ti povídám, doprve, dětku.
mám taky hlad. Doufám, že Pepe uvaří něco dobrýho. Ty vole, Swift kola. Kdybych to na schvál ťuknul, co? Mám to na schvál ťuknout? Ale! Ale ne. Nechcem Saliero nasra... Nechcem Enya. Enyo. Enya nasrat. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Kasata? Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tahorem. Náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Bene? Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já jí k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Ha, ten vazík prostě rychle. Don Salieri. Tam bych chtěl chodit. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. A do hajzlu. Zemi! Pepeo, restauračka. Co je to, sakra? Hajzel, mohl mě nechat dopít víno? By to asi bylo. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Pět týpků, to zvládnu. Vykuč ho ven, Joe. Ho bude pouzit. Do hajzlu, bacha! Pepe nebude mít radost. Ed, Pepe, Pepe si, díko se. Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlez jim dozadu. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome, hlavně to vyřeď rychle. No, protože Salieri bude chcípat, ty vole. O prdele. A časák máme. No tohle jsme taky potřebovali. Náboje, náboje nemáme taky. Tak může mít. Teď jsem se vyhýloval. O hajzlu. Vole. Já dlouho...
A, molotov, já ti mám molotov, ty. A jsme, vole. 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 Ty tady. Kurňa. Děláš? Já tě jsem nezval, ty vole. A co teď? Kudy má? Kudy má? Mám docela hovno hápek. To jsou ještě? No, už jsem to nabíjel, hajzle. Taky. A ty? A ty? Do Resalieri! Šéfe! Vzduch je čistý! Pojďme, pojďme. Pohoda. Tomuhle říkám kuráž. Teď jsi mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéfe. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbruku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. O, tak jdeme za Karlosem. No tak jo. Šápně na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéfe. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrábnout na auto. Jo, to bych byl taky nasranej. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se pracil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazen. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Ale uhni, ale... Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. No. Rozhodně to tak vypadá. A čurá nám dostu dálky přátelství, hajzo. Člověk ho vezme k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle. Takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomu, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sásky? Co je s tebou, že řídíš jako debil? Ježišmaja, soráč. No tak už jen co říká. Tak jdeme. Jdeme si pro Karla. Ajo, vylez. Ajo. Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmejt uvidí, byl můj křech. Oh. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašla. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. V pořádku, šéfe? Jo. Jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct! Ach, to teda ne, pojď sem. Pomoc! Pomozte mi někdo! Vrať se, Karlo! A, sprintuj! Chtějí mě zabít! Hej, ještě jsme spolu neskončili! Tohle prosím, vysvětlím ti to! Já nemůžu střílet, to je ono. Rozmysli si to, Tome, prosím! Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím! Tohle sprintuj! Tome, musíš mi věřit, Morello by mi zabil mámu, musel jsem to udělat, musel! Tak to teda ne. Teď jsem ustříl. To nevím jistě. Ah!
No. Asi mu šlápl na ksicht. Teď už to jistě víme. Zdar, Sergio, jak to nesekáš latinu. Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Já. Gordy. Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis. Nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si to povídat. A co ten Schwab Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra. V tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel houbu. To je takový pičus. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Chudá Pepone. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Done Morello.